Levej není! Už je to nemá! Levej není! Levej není! Levej není! Tak, no tam co není? Není. Tak, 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 věří i ženy, což pravidla požárné jsou nejdůležitější. Že Savice mají natažený Freddy Tosh, zapojují hranice. Takže prvkové vlhky mají odstartováno. Bylo jim to usnadněno, že Savice mají natažený Freddy Tosh, zapojují hranice a už jdou dopředu. Čo to nejde?